Vzniklo to tak, že vlastně holky od nás, krejčoven sami o sobě, ještě dřív, než jsme to vůbec chtěli probrat, tak začaly automaticky šít ze zbytku svých látek roušky, nejdřív jako pro zaměstnance, pro blízký, že jo, jejich. A teďka už to běží, takže tady jsou v podstatě celý den a už nám teda docházejí maličko jako zásoby, látky ještě máme, teď dovezli z města nový, a takže máme třeba objednávku 130 kusů pro městskou policii, tak to bude vznikat do pátka, v koordinaci s městem jako přijímáme další, akorát nám docházejí teďka zrovna ty tkanice, kterých je velká spotřeba, tak doufám, že se podaří někde sehnat.